Ahoj a já vás vítám u mého druhého vlogu. Jak jsem už zmínila, jsem Pixie a už jsme v úrovni 8, takový pokrok, jupí. No, teďka zrovna jsem opět na cestách a už máme zvíře, je to raptor, teď jsem ho koupila. Jak jsem si už upravila, že hledám cech, pokud máte cech a hledáte hráče, pak mě určitě přizvete, prosím. Budu dávat zlaťáky, potvrzovat boje a někdy i tu houbičku přihodím a smajlík. No, tak doufám, že se mi někdo ozve, no. Myslím, že jsem udělala velký pokrok, mám i novou přilbu a tak a máme Brn 338, myslím, že to se nezměnilo, no, nejsem si ta. Tak čaro obvod, hospoda za 5 minut, no, bychom měli mít další to. V aréně jsem teď bojovala, vyhrála jsem proti, já vám ho tady zadám, počkat, slávy. Proti Blazimu. Vyhrála jsem nad ním, jako bylo to fakt jako ofous, jo. I když mám mnohem méně životů, má 444 a já mám 1000 něco. No, nevypadá zrovna nejlíp, jo. Tyhle postavy dávají pořád. Temný elf, co na nich vidí? Skříci jsou hezčí. No, tak já vám dneska chci ukázat, vlastně jsem zjistila, jak můžete mít zlatý profil. Musíte zažádat o dovolení, což vůbec nevím, jak se jako dělá v cechu. A potom zadáte, já vám to neukážu, jakož nemám cech, ale potom zadáte prostě Golden Fames, píše se to tak, jak vyslovuju, jo? Golden Fames Are for everybody. To everybody je dohromady, jo. A jsou tam tvrdí. No a každopádně nevím, jak se zažádá o to dovolení, no. To vůbec netuším, ale každopádně ten zlatý profil je úžasný, ale myslím, že tady, v tomhletom, já jsem nebyla, v tomhletom ho nikdo nemá. Jo, nikdo nemá, no. Vrhavhavkou. Synergy. Tak tenhle je úplně první, jo. Wow. No. Co to teda vypadá? Hele. Pro skutečné muže, panenka Hello Doggy. No, takže zbrojírna. Co tam máme? Máme to, co jsme měli, no. Jsme moc nepokročili. A tady taky to, co jsme měli. Asi možná koupím, nekoupím. A tohle taky nekoupím, blabla. Ne, tak nic nekoupím, je mi líto. Tak, co teda budeme dělat, no? Přišla jsem, mám strašně málo houbiček, jako fakt super. Z 2 minuty bychom měli nové lízátko, no. No tak, co budeme dělat? Já vám teda ukážu, já jsem na nich nebyla teďka celou tu dobu. Hraju jako tady, no. Takže tady jsem nebyla docela dlouho. Čekat, blá, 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 tak, jak se jmenuje? Jo, ale ukážu vám teda tu Irma. Doufám, že nám půjde, jo, já nechápu. Možná jsem si změnila heslo. Já fakt nevím, jo. Tak jo. Tak Jaga mi. Ale nechápu prostě podívejte. Jo, pardon, jdeme dál. Tak teda zadáme na seznamu, jo. Shakes
A že 5 cz. Tak už jsme zase tady. Jo, přihlásili jsme se, tak já se podívám. Tak jdem bojovat. My jsme teprve v úrovni 6, no. No. Tak. No, jmenuji se Irmana, bydlím ve Stormfieldu, jsem skřítek a kouzlím, no. Aha, někdy zadávám prostě takovýhle popisky. Tak. Ale my si jdeme sadit. Počkejte. Aha. Jupi. Tak jdeme. Jinak nevím, jestli jsem vám to říkala, ale tady je tajná hospůdka, tajná toaletka. Ale musíte mít klíček vodní, jo, což já zatím nemám. Odhlásit se, jdeme na Yagami. Tak, hele, najdou nám to dát, tak... Co bychom udělali? Nejdřív si asi to, taky udělám nějaký cílek. No, ale to je za 14 minut, už tady nebudeme spolu. No, tak každopádně asi dneska už by to asi stačilo, no. Dneska teda je taková pohodička, takže mi to líto, ale jo, tohle, počkat, co máme tady ve zbrojírně? To byste chtěli vědět. Jo, mám větší. No. Jsou tady další věci. Hele, Brň 15, Brň 28, to mám lepší, Brň 35, Brň 22. No to nemáme, máme houbu. Ale tohle, páni, botičky. Ale já mám 37, no. Tak to je asi všecko. Co máme ještě včera v obchodě? No, taky nic moc. No, tak zatím čau, no. Loučí se s vámi pro tentokrát Yagami. Zatím ahoj.